Nevědomí lidé zmatení kvalitami hmotné přírody se zaplétají do hmotných činností. Moudrý člověk by je ale neměl zneklidňovat, přestože pro nedostatek poznání plní povinnosti na nižší úrovni. Význam. Lidé bez poznání si myslí, že jejich totožnost je hrubohmotná a osvojují si mnoho hmotných označení. Tělo je dar hmotné přírody a ten, kdo příliš lpí, na tělesném vědomí je manda, lenivý člověk, který nechápe duši. Nevědomí lidé považují tělo za sebe sama, tělesné závazky za příbuzenství, zemi, kde tělo dostali, za hodnou uctívání a formality náboženských obřadů za konečný cíl. Tito lidé, kteří si tolik zakládají na hmotných označeních, často chtějí pracovat pro společnost, pro svůj národ nebo pro celý svět. Jejich označení je motivují do ustavičného hmotného úsilí. Duchovní realizace je pro ně mýtem a proto je nezajímá. Ti, kdo jsou osvíceni ohledně duchovního života, by se ovšem neměli snažit tyto hmotně orientované osoby znepokojovat. Lepší je mlčky pokračovat ve vlastních duchovních činnostech. Zmatené lidi je možné vést k následování základních morálních principů, jako je nenásilí, a k podobné hmotné dobročinnosti. Nevědomí lidé nedovedou ocenit jednání s vědomím Kršny, a proto nám pán Kršna radí, abychom je neznepokojovali a nestráceli drahocenný čas. Pánovi oddaní jsou však laskavější než pán, jelikož chápou jeho záměr. Vystavují se proto všemožnému nebezpečí, když oslovují dokonce i nevědomé lidi a snaží se je zaměstnat činnostmi spojenými s vědomím Kršny, které jsou naprosto nezbytné pro každou lidskou bytost. Prakrter guna sammudhah sajjante guna karmasu Tána krcna vidomandán krcna vinna vyčálajet. Nevědomí lidé zmatení kvalitami hmotné přírody se zaplétají do hmotných činností. Moudrý člověk by je ale neměl zneklidňovat, přestože pro nedostatek poznání plní povinnosti na nižší úrovni. Takže tohle je specifický význam Šrily Prabhupády, který k verši, který tvrdí jednu věc, tak ve významu Prabhupáda zdá se, že vysvětluje nakonec přesný opak. A to není nic úplně výjimečného v naší filozofii, protože se zdá, že dokonce i Kršna v jednom specifickém verši Samoham Sarvabhuteshu říká jednu věc a hned si v druhé půlce verše že vypadá, že protiřečí. Nikomu nestraní, ale mým oddaním jo. Takže ke všem jsem stejně naklonen, ale mým oddaním nadržuji. Ale jinak nikomu nenadržuji, jenom mým oddaným trochu. Samozřejmě víme, že z vysvětlení šly Prabhupády a z pochopení že kontextu a filozofie vědomí Kršny, že ve skutečnosti tam není žádný rozpor, protože Kršna je připraven nadržovat každému, protože každý má možnost se stát oddaným. Takže ve skutečnosti je to tak, Samoham Sarvabhuteshu. Ale zároveň je tam rozdíl, že jak nakládá s obyčejným člověkem a jak nakládá se svým vlastním oddaným. Oddaní jsou mu jednoduše drazí. Proto je velice důležité v oddané službě přistupovat ke Kršnovi skrze oddaného, protože tak si nás Kršna všimne. Jinak jako neoddaní pro ně nejsme zajímaví žádným způsobem. I když Kršna je samozřejmě v našem srdci, ví všechno o nás, i to, co bychom vidět nechtěli. A má nás rád a doprovází nás v každé životní podobě. Přesto osobně s náma neinteraguje, dokud vlastně nepřijmeme útočiště a nezískáme pozornost některého z jeho oddaných. To je pro něj to podstatné, to důležité. Proto Prabhupáda říkal, že když se chceme dostat k nějakému člověku, tak můžeme lichotit jeho psu. Někdy to funguje i na ulici, že? Lidi jsou velice připoutáni ke svým pejskům. A říkají, jo, vy máte takového krásného pejska. No, to jsme... A tak se najednou strašně jako úplně... Jo, jsou takový inspirovaní.
A říkají si, no to je úžasný člověk, že pochválili mi jeho pejska, tak určitě bude mít něco zajímavého. Že a tam se dosí v těch významech lidi, kteří jsou jako psi prasata, velbloudi a osly a psi a jako psi a kočky a teď to tam pes, nečisté zvíře, nesmí do domu, že? Ale to tady ten princip funguje. A stejně tak to platí, že v našem životě to platí v omezené míře, nebo v nepatrné míře, protože jsme Kršnovy nedílné části, ale stejná psychologie vlastně funguje u Kršny a je v tom dokonalém stavu. No, takže přistoupit ke Kršnovi skrze jeho oddané je velice důležité a Kršna má rád své oddané. Na oddaní oddaní chápou Kršnu. Že to je to, co tady vlastně Prabhupád naznačuje. A vidíme, že znovu, i když to vypadá jako rozpor, a někdo by mohl napadat, jsou lidi i tady v Česku, učenci takzvaní, kteří znají sanskrt, studují védy a kritizují Prabhupádovi významy. Jo, jako jeden profesor, co napsal knížku o Bhagavad Gítě a kritizuje tam vlastně Prabhupádu o Bhagavad Gítu. Možná by stálo za toho, nějaký kdo by ho mohl rozebrat a vyvrátit ty argumenty, obhájit Prabhupádu, ale to je jeho vlastně, v podstatě ta Bhagavad Gita, to je jeden z, on tam kritizuje mnoho různých komentátorů, ale jeden z nich je vlastně Prabhupádův komentář a sebe staví jako strašný áčária, jo, prostě Pepa tady někde z Česka, že jo, který pochopil, co to je to soucno, že, do kterého všichni patříme a vlastně nic jiného, než to neexistuje, všechno ostatní iluze. Ale tak lidé můžou jakoby mít problém, tady něco říká Kršna, že bychom neměli rozrušovat lidi a Prabhupáda nám ve významu říká, že bychom je měli rozrušovat. Že to je dokonce ještě lepší. Ale na druhou stranu, když chápeme kontext celé védské literatury i samotné Bhagavad Gita, tak Kršna si moc nebere servítky s Arjunou, aby ho náhodou nerozrušil. A Bhagavad Gita obecně napsána tak, že vlastně může rozrušit mysli lidí. Stejně tak védy, že Bhagavatam je tadvák visargo janatak vyplava, vyplavo. Vyplava znamená revoluce. Aby přinesl revoluce do srdcí hříšných lidí. To znamená, tam musí proběhnout nějaká změna, něco provokativního. A vidíme, že kázání našich předchůdců, jako je Šrila Prabhupáda nebo Bhaktisiddhanta Sarasvati, definitivně není jako, jak někoho potěšit, uchlácholit, ale ba naopak, jako ho trošku vyprovokovat. Že? V dobrém slova smyslu, ale aby se probudil z toho, z té nevědomosti. Takže i když Kršna tady radí, že nemáme lidi zneklidňovat, to samozřejmě je taky jeden aspekt, který bereme v potaz, ale nemělo by to znamenat, že teďka nebudeme chodit kázat, protože sankirtan, rozdávání knížek, je přesně to, co ty lidi provokuje. A přesně to, co je rozrušuje v jejich nevědomosti. Ale oddaný to dělá a Prabhupáda tady říká, že podstupuje všemožná rizika, všemožná nebezpečí, aby to těm lidem zprostředkoval. Ale když vidíme znovu ten kontext, nebo tu Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, pánovi inkarnace, všechno je to vlastně jenom kvůli tomu, aby to pomohlo těm živým bytostem se dostat z té nevědomosti. To je vlastně ten skutečný záměr nejvyššího pána. To je to pro běžného člověka, který se věnuje karma józe nebo nějakému začátečnímu úrovni seberealizace, je lepší, ať se radši věnuje svému duchovnímu životu, než někoho rozrušovat, bo ono ho to potom taky rozruší a prostě může zakolísat na cestě seberealizace nebo se zbytečně být rozrušen. Ale pro ty, kteří to myslí ze sebe realizovat opravdu vážně a zvláště, kteří praktikují oddanou službu, bhakti jogu, tak je to součást jejich života, zvlášť když ta činnost je tou službou, kterou těšíme duchovního učitele, že našeho duchovního mistra. Když chceme potěšit Šrilu Prabhupádu, tak přirozeně, co je to první, co každého napadne? Rozdat knížku, že? Každého napadne, musíme rozdat knížky. Co Prabhupádu těší, když se rozdávají knihy? Okamžitě nás to napadne. A potom si přečteme tady před dvěma verši taky, vlastně o tom Kršna mluví, že bychom je neměli rozrušovat a tam to Prabhupáda nechává u toho, jak to Kršna říká. Neměli bychom je rozrušovat. Ale tady už uvádí ještě další aspekt, ještě další úroveň pochopení. Takže i ta Bhagavad Gita, že má různé úrovně pochopení. Je vysvětleno, že všechny verše ve Védách mají minimálně tři různé úrovně, jak se dají chápat. A pro Mahabharatu, aspoň co jsme slyšeli, tak má každý verš 1000 možných úrovní. Bhagavad Gita je
v této kategorii. Že, takže. A Prabhupádovo vysvětlení, proto vidíme, že tady jsou drobné rozdíly mezi vysvětlení Vishvanatha Chakravarti Thakura, Baladeva Dvija Bhushany, Sridhar Swami a další, co komentovali vlastně Bhagavad Gita, Madhvacharya a další. A šlo Prabhupádou, který Bhagavad Gita předkládá velice neobvyklým způsobem, ale zároveň velice lahodným a velice přímým způsobem, kdy vlastně od začátku všechny příležitosti využívá k prezentaci té nejvyšší úrovně, a to je čistá oddaná služba ke Kršnovi. A můžeme být si jistí, že Bhagavad Gita v podání Šrily Prabhupády s radostí naslouchají všechny osobnosti, vznešené osobnosti ve vesmíru. Proto taky Prabhupáda někdy připravoval a žádal žáky, aby připravili extra sedadla, že? Pro Brahmu, Náradu a Šivu. A pak se od ní ptali, jako Prabhupáda, jsme připravili ty židle a oni nepřišli. Nárada tady nebyl, že? A říkal, nepřišli, vy jste je neviděli? Tam seděli, že? A pak se ptali, to je tyhle situace, my jsme se ptali Prabhupádu, a co dělali, Prabhupádo? No strašně se smáli. Smáli se, jak se Mlečkové a Javanové snaží být oddaní Kršny. Bylo to strašně legrační. V dobrým smyslu se smáli. Něco jako, když my se smějeme, když tady děti, že jo, se snaží napodobovat dospělí a dělají kirtán a sednou si tady někam na Vyasasán, udělají si Vyasasán, dávají tu přednášku, ty tři další děti tam sedějí a naslouchají, pak mají otázky, že pak uctívají, dají si ty kameny prostě na okno, tam udělají áraty. A tak to je jako, že se tomu smějeme, ale jako v dobrém slova smyslu, že to jako, že se nám to líbí. A tak podobně Šiva, Nárada a další se smáli těm pravupádovým žákům, jak se snaží být Vaišnavové, i když jsou vlastně úplně Mlečkové a Javanové a je to opravdu legrační. I když vlastně přejdeme do kulturních částí Indie mezi Vaišnavy, kteří mají tu tradici, my jako západňáci, tak je to někdy taky, jako jsme tam jak takový sloni v porcelánu, jo. Co můžeme, to kontaminujeme, co můžeme, to pokazíme, jo. Kulturně absolutně nevyspělí, nevíme, jak se chovat, jak se vyjadřovat, jakým způsobem zacházet s věcma, tak to tak jako přehlíží a chápou. Pro Prabhupádu jsme taky definitivně museli být, nebo oddaní museli být zajímavá, jak bych řekl, skupina lidí. Prabhupáda vlastně měl spoustu žáků z hippie sekce společnosti, ale Prabhupáda se nějak nevyjadřoval nikdy úplně lichotivě o hippích. Že? Většinou to používá jako, a tohle je výsledek té společnosti, hippies, ještě horší, než jo, jenom se to degraduje a degraduje a degraduje, takže, ale přesto zároveň se tam našly upřímné duše, které byly připraveni mu sloužit. Takže tady oddaní by se měli vystavit, nebo tak můžeme být připraveni se vystavit různým nebezpečím a rizikům a dokonce oslovovat i nevědomé lidi a snažit se je zaměstnat činnostmi spojenými s vědomím Kršny, které jsou naprosto nezbytné pro každou lidskou bytost. Tedy, když rozdáváme knihy, tak znovu, je to věc, která lidi rozrušuje, ale je to věc, která nejvíc těší Šrilu Prabhupádu, ale zároveň bychom to neměli vidět tak, že to jenom ty lidi rozrušuje. Je mnoho lidí, kteří to oceňují, tu práci oddaných. Možná jich není většina. Když jsme na té ulici, tak nám to nepřipadá, že by to vždycky všichni oceňovali. Ale ti, kteří to oceňují, tak kvůli ním tam hlavně jsme. Že? A když bychom vlastně vzali v potaz, že ty lidi rozrušíme a proto se nebudeme je otravovat a chceme jenom ty, kteří to sami chcou, tak je ale, jak se k ním jako dostaneme? Jak to zjistíme, kteří ty lidi to jsou, kteří to jako chtějí, kteří to ocení? No musím, a někdy oni na první pohled nevypadají, že by to chtěli a že by to ocenili. To třeba poznají, až když tu knížku si odnesou, nebo až když tu knížku dostanou od kamaráda, nebo až když dostanou jednou, druhou, třetí, čtvrtou, pátou a přijde nějaká životní situace, najednou zjistí, jsem strašně rád, že to mám. Mě to zachránilo život. Tolik oddaných, že to mělo dole doma podložený skřínětím nebo někde hozený stranou a pak si vzpomněli, to někde to tam mám. Radši se do toho podívám, mám těžkou chvíli a najednou se začetli a zjistili, já mám doma vlastně poklad. A jak by to měli ty lidi k dispozici a jak by jim to mohlo zachránit život, když bychom vlastně brali v potaz, že vlastně rozrušujeme na té ulici a že nebudeme si takhle dělat špatný jméno a počkám. To je, co by si přáli mnozí lidé, co nám říkají, že? Proč tady chodíte s tím? Když nás to bude zajímat, tak my si to najdeme sami. Že takový jako úplný nesmysl, že jo? Když si to najdeme sami, tak si tady jako, ale nic nefunguje, že si to lidi najdou sami. Vždycky člověk musí dělat nějakou reklamu. Sankirtan je prakticky takový druh reklamy. A někdy, já někdo to tenkrát uváděl jako příklad,
že nějaký, na nějakém školení nějakého prostě, jak dělat advertisement, prostě jako reklamovat něco, tak někdo dával příklad jako o daných. A ukázal tam Harinám, vidíte, to prostě zaujme. Tím oblečením zaujmou, s tím vzhledem, že tím, jak jsou nahlas, zaujmou, svojí exotičností zaujmou, pak ještě rozdávají přitom knížky, pak ještě dávají lidem jídlo. Úplně nejdokonalejší jakoby kombinace věcí, že ty lidi to prostě nemůžou už zapomenout. Že jakmile vidí Harinám, prostě dostanou prasáram, dostanou knížku nebo letáček a slyší svatý jméno, tak jim to tam zůstane v té mysli. A nebo třeba Padajátra, že? To je taky něco nezapomenutelného. Když potkáváme lidi, když děláme sankirtana, potkáváme lidi, kteří potkali Padajátru, každý si to pamatuje i 10 let, 15 let. Hodně se lidi pamatují to Padajátru Prabhupada Centennial, co šla vlastně přes celou republiku a vlastně přes půl Evropy, no přes celou Evropu. Ale tady u nás, tak si hodně pamatuju a to je v roce 96, to znamená, že to máme už 24 let od té doby a i tenhle maraton jsem potkal lidi, kteří jakoby si pamatovali tu Padajátru, no to bylo to nějaký z té výročí, vy jste šli až někam do ciziny daleko a to bylo úžasný a pamatuji si to, protože to se nedá zapomenout, že přijdou ty dva voly, tak to je dokonalý systém, že jako jak těm lidem vlíst do podvědomí, pak se tam zpívá, že jo, tanec, jídlo, ochutnávka, knížky, je to neuvěřitelně jako zajímavý pro ty lidi, takže když člověk neudělá reklamu, tak lidi se stejně nedozví, takže my musíme k těm lidem přistoupit. Já jim vždycky říkám, no tak když by ti světci zůstali v těch horách, že jo, v těch Himalajích, tak jak je tam budete hledat? Jak vás vůbec napadne tam jít, že tam nějaký světec možná žije? A jak se o něm dozvíte, když vám to nikdo neřekne? Tak to je samozřejmě nesmysl, že čekat, až lidi přijdou. To tak nefunguje s ničím. Můžeme vynalézt nějaký produkt, na který můžeme vydělat miliony a budeme čekat, až si lidi pro něj přijdou sami. To nefunguje. Že akorát lidé už si odvykli na ten přímý fyzický kontakt a jsou zvyklí, že do nich všude jakoby hustí reklama, že ze všech stran, i na internetu a na těch jejich sociálních sítích a na ulici všude prostě reklama a vzdělávání, že ten systém a televize a všechno. A to je jako v pořádku a když někdo přímo osloví, neskrývá, vůbec nic neskrývá, řekne, tohle jsou knížky tady, to si můžete pořídit, jo, tak je to najednou problém, že? Takže oddaný se nenechá tady tím zmást, oddaný by neměl být jako sentimentální v tomto ohledu a snažit se rozvíjet nějakou falešnou pokoru nebo falešnou, jak bych řekl, slušnost jednání a být takový diskrétní velice, aby se ty lidi vlastně nakonec o Kršnovi nedozvěděli. Takže my chceme, aby se co nejvíc lidí dozvědělo o Kršnovi a proto se musíme potkat i ti, kteří o tom nechtějí slyšet. A postupně se dostáváme k lidem, kteří jsou ochotni to přijmout, nebo po čase to přijmou. Takže oddaný Prabhupáda tady píše, že proč to dělají oddaní? Protože chápou pánův záměr. Pánův záměr je jasný, že proč pán sestupuje, aby ustanovil na zásadě náboženství, aby pomáhal oddaným. A proč sestupuje, a potom Prabhupáda píše, že jsou dokonce ještě laskavější než pán. Ale zase po vzoru pána. Že tady v tomto kontextu laskavější než pán Kršna, ale pán Kršna sestoupil jako pán Šri Čaitanya Mahaprabhu a potažmo jako Šri Nityananda Prabhu a ukázali, co je ve skutečnosti jejich záměr. Kázat nejenom lidem, kteří to nechtějí, ale kteří jsou absolutně beznadějní zhýralci. A jo, když viděli vlastně ty toho Jagaya Madháje, tak si řekli jako Nityananda z Haridase, no tohle to je přesně, čím můžeme jakoby tu milost pána Čaitany úplně jako vyníst k očím všech, že když se tyhle ty dva stanou Vaishnavama oddanýma, tak to je úplný úspěch. To bude úplně, jak bych řekl, ta milost pána Čaitany k plnému jakoby rozkvětu. A tak se o to pokusili a byli úspěšní. Že? Povedlo se jim to. Sice to trošku zaskřípalo, že vypadalo to dost nebezpečně. Ten Haridas Thakur už byl na Nityanandu Prabhu docela jako nabroušenej. Kam ho to pořád tahá. To je jako když člověk jede s Gadadharem, vás tahá jenom po těch cigánských panelákách. Tak taky to už někomu leze krkem, že? Tak ono někdy je dobrý udělat i jiný paneláky, on samozřejmě dělal všechny, že? Ale někdy v tom měl trošku rásu, jako osvobodit ty nejpokleslejší. Hare Krishna. A... no tak, dobře. No a
Tak, ale Nityananda pro mě měl jasno, prostě my chceme dát všem, protože jsou všichni duše, že jo? Všichni potřebují Kršnu, všichni potřebují nejvyššího pána. Oddaný musí chápat ten pánův záměr, to je důležitý princip. Teď, když děláme oddanou službu, a zvlášť, když děláme nějakou oddanou službu, která je trošku těžká, náročná, nepohodlná, že některé oddané, druhy oddané služby můžou být trošku pohodlnější než jiné, ale zvlášť tato sankirtanová služba se minimálně nám, jako podmíněným duším, zdá trošku nepohodlná. Jak pro naše tělo, tak pro naše mysli. Bolí záda, že? Už i mě začaly trošku, takže musím to řešit. Že jsme tam dlouho na té ulici, počasí nás trápí a potom je to mentálně náročný, definitivně. To je pro většinu oddaných ten největší diskomfort, který musí podstoupit. A jestli to chceme dělat, tuto službu, tak je potřeba mít právě tu, chápat pána a jeho záměr. Jinými slovy, vědět, proč to děláme. To je celý, o čem je vědomí Kršny. Dokud děláme, že brahmacharis často dělají činnosti, protože musí. Prostě není na výběr. A nebo mladý oddaný taky chce dostat zasvěcení, tak musím dělat tohle, tohle, tohle a tohle. No ale pak, když se dostanu do situace, že už nemusí z toho sociálního nebo tlaku nebo tlaku autority, tak zažívají, jak bych řekl, takovou trošku osobní krizi v tom, co vlastně chtějí a jak to ve skutečnosti chápou. Najednou se raní sádhana začne vytrácet, nebo kolečka se začnou snižovat, nebo jídlo, které jedí, není až tak jako striktně připraveno, tak, jak by se mělo. Nebo možná je rovnou koupeno a obětováno v mysli. Že jo? A to stejné potom, co potom kázání, že? To je velký diskomfort. Někomu kázat, někoho se snažit pořád přesvědčovat. Prabhupáda říkal galony krve. Galony krve, to jsou opravdu, dokáže nějakou dobu ve vědomí Kršny, tak jsou to opravdu, každý oddaný je galony krve. Který jsou za to. A pak, když ten oddaný odejde, to člověk nemůže dělat nic. Musí jen pokračovat dál. Takže důležité je vědět, proč děláme oddanou službu, co od toho chceme a proč chodíme na tu ulici. To je takový důležitý aspekt, který dokud je nad námi ten tlak, tak ho můžeme se snažit sami do sebe vstřebat. Jsou dva postoje, které mývají oddaní, kteří když jsou třeba na výcviku. Jeden je, teď to budu dělat, protože musím, ale až nebudu muset, tak se na to všechno pěkně vykašlu a budu mít tu svoji pohodu. Ale teďka to teda budu dělat nějakou dobu, abych se teda nějak očistil. A druhý je, oni mě do toho nutí, já nechápu, proč to musím dělat, je to pro mě těžký, ale snaží se pochopit, proč je to vlastně důležitý. A než odejdu z toho výcviku, nebo než se dostanu do situace, že mě nikdo nebude tolik tlačit, tak prostě už chci být na té úrovni, že se sám budu. Že jo, sám vezmu zodpovědnost za svůj duchovní život i za tu misi, kterou nám šla Prabhupáda zanechal. Takže toto je velice důležité, protože všechno v tomto světě má tendenci upadat. A to stejné platí i většinou o naší duchovní snaze, protože, jak tento verš říká, jsme manda. V Kaliuzi jsou lidi manda, jsou manda, matajo, že jsme líní. To je problém. To znamená, veškerá snaha má tendenci upadat. A Prabhupáda tady říká, lidi se budou snažit stavět továrny a města a všechno možné a sloužit národu a společnosti a celému světu. Velice aktivní, ale jakmile přijde na duchovní život, líný. Strašně líný. Nechce se nám. A to je něco, co v nás je hluboce zakořeněno a k čemu vždycky ta tendence je. Že a to potom bude i v rámci toho sankirtanu, rozdávání knížek, že to bude mít tendenci upadat. Že prostě to bude nějakým způsobem upadat, dokud to někdo zase nepřijde a nerozdmíchá, nebo dokud to oddaní nemají v sobě zahrnuto, ano, tohle to je činnost, kterou musíme jako hnutí dělat. Jako když vidíme Vaiśeṣika Prabhua třeba, že jo, jako jednoho, nebo on je velice výjimečný, že jo, mezi všemi, ale mnoho dalších samozřejmě oddaných, kteří takhle žijí a vlastně celý život jenom tím, touhle misí. A samozřejmě nebudou dělat všichni full-time sankirtan, ale jako princip je, že to neustále zdůrazňuje, tlačí a všichni kolem přirozeně to dělají také, že? Tu činnost. Takže je pro nás důležité se sdružovat a naslouchat a mít kontakt se Šilou Prabhupádou, s jeho učením a s jeho oddanými představiteli a žáky a následovníky a tímto způsobem se snažit mít toto pochopení, protože když tohoto dosáhneme, budeme vědět, proč to děláme, tak nás nic nezastaví. Nic.
ani ta naše lenost nás nezastaví. Protože víme, to chce Kršna, já chci být oddaný Kršny. A Kršna si toto přeje, to si přešla Prabhupáda. To se musí dělat a nakonec, když už by nikdo to nedělal, tak to musíme vzít my na svá bedra. Že? A když nás bude, čím víc nás je, tím samozřejmě lepší. Takže ta tendence upadá, ta nutnost nutit sám sebe, že? Tak je prostě tady mezi námi a je důležitý tomu dát, jak by řekl, to své vědomí a mít to prostě v srdci, že sankirtan je prostě, to je srdce, že, našeho hnutí. To je základ, tomu dává život. Že? Svaté jméno a rozšiřování svatého jména, o tom to vlastně celé je. A to, když zůstane nastaveno, i když nebudou všichni chodit na sankirtan každý den a pořád, ale budou to mít to pochopení v sobě. To znamená, že se budou zajímat o to, jestli se rozdávají knížky. Nebude jim to jedno. Že budou se zajímat, bude to těšit, když se dozví, ano, tady se rozdávají knihy, tady ti oddaní rozdávají takhle, zažívají přitom tady to a tady to. Tak se, a samozřejmě nejenom, že to bude zajímat, ale budou se to snažit aspoň nějak podpořit. A sami, aspoň, že na ten Prabhupádův maraton se snaží něco rozdat, a nebo čas od času dát někomu knížku nebo mít připravenou tu knihu a hledat příležitost, že třeba nedokážu jít přímo na ulici a tam stát, že od rána do večera, nebo to pro ně z nějakého důvodu není možné, ale aspoň můžou mít tu knížku připravenou, že doma. Proto říkáme, že by oddaní měli být doma set knížek a aspoň jeden rezervní set. A ještě nějaký knížky do zásoby další, které jsou dobrý prostě pro kázání. A pak čekat jenom na příležitost a mít na to tu mysl připravenou. Jakmile přijde příležitost, hup, už tady mám knížku a to máte jako ode mě jako dáreček. Že když nás někdo někde chceme se někomu za něco odvděčit, okamžitě knížku Prabhupády. Nebo prasádám, že co můžeme udělat lepšího. Takže to se od nás očekává taky jako od daných. Nejenom, že bychom to měli, nebo že to je hezký, když tyto věci takto pochopíme, ale to je vlastně, co se od nás očekává, že pochopíme pánův záměr. A že naše hnutí, navíc naše hnutí je, jaký hnutí? Že sankirtanový hnutí. To je hnutí prostě rozšiřování svatého jména. O tom to celý vlastně je. Že? Proto Prabhupáda přijal, proto se zakládají všechny chrámy, proto se dělají harinámy, proto se vaří prasádam, proto jsou nedělní program, všechno je to jenom proč, aby se rozšiřovalo vědomí Kršny. O to vlastně nejde o to, aby jsme měli prostě seděli se svojí džapou, že? A měli svůj klid, ale jde o to rozšířit ty věci. A samozřejmě bude vždycky pravděpodobně víc těch, kteří budou chtít být víc v klidu a praktikovat to vědomí Kršny. O ty nám taky jde. Samozřejmě chceme, aby k tomuto hnutí přišli všichni. A i když nebudou třeba všichni kázat a nebudou všichni kazatelé, nebudou v této náladě, tak minimálně přijali Kršnu za nejvyšší osobnost božství a přijali ho do svého života a do svého srdce. Ale stejně nakonec, když čtou ty knížky, tak to nemůže skončit jinak, než nakonec, že vezmu tu knihu a půjdu ji zkusit někomu dát, protože to tam nakonec čtou v těch knížkách. Jako když to je, no, takže i když jakoby se nám z jakoukoliv důvodu, jako byl ten příklad toho těch oddaných v Rusku, že jo, tam je spoustu takových mystických příběhů, ale někdy jsou hodně ruský a někdy jsou takový, jakože to tak bylo. A tam bylo, že ten oddaný vlastně přijel do nějakého města rozdávat knihy. A tam potká nějakého jiného daného a přijde za ním a ty tady rozdáš knihy, z jakého seš templu? Harry Ball, z jakého seš templu? Já nevím, co je templ, ale taky nevím, co je Harry Ball. A no počkej, a kdo seš? A potom se ukázalo, no já tady prostě jsem četl tyhle knížky a tam se psalo, že musíme šířit toto poznání, tak jsem si objednal další a teď se tady snažím jako lidem zprostředkovat. A ještě nikdy nebyl v žádném chrámu a nikdy nebyl nikde mezi oddanými a začal sám od sebe vlastně rozšiřovat vědomí Kršny. Takže to je přirozený výsledek, že když čteme Bhagavatam a Bhagavad Gita, že chceme rozšířit, že chceme sdílet, že to chceme dát dalším. Na začátku daň přepisovali, že to bylo taky, kdo jste četl Salted Bread, já už jsem se ptal minule, ale ty jsi četl Salted Bread? Takže asi jenom já a ty. A tak přepisovali, že jo? Darany tady taky? Nevím, nejsem si jistý. Myslím, že to bylo kamošné. A tak prostě přepisovali ty knihy, že jo, inkognito někde schovaný prostě na nějakým bytě a pak to prostě se snažili rozdávat lidem a to bylo, i tady jsme potkali lidi, kteří si za komunistu ty knížky přepisovali na stroji, že, to prostě
člověk ví, jak je to cený a takhle se to šířilo vlastně, že jo, těma kopiema přes stroj, přes kopírák se to cvakalo. To je, myslím, že v ty, že jo, na těch 80. letech to bylo takhle, takže to je přirozený výsledek toho. Takže to je jenom taková myšlenka toho, že důležitý, je to jednoduchý bod, ale pořád aktuální. Že často nevíme, proč to děláme a proto tolik oddaných vlastně od toho potom upustí, anebo, nebo vlastně to, je to ani nezajímá třeba. Nějaký rozdávání knížek nebo něco, jo, nebo to dokonce považuje za zastaralý, nebo za fanatický, nebo za prostě už přežitek nějaký a prostě to jsou všechno jenom, jsou nafoukaný, že jo, si o sobě myslí, že jsou nějaká elita a všechny tyhle ty věci, jako to může být taky přirozeně, když člověk rozdává knížky a je tam v tom zápalu, tak se snaží něco dělat a potom to někdo jiný nedělá, tak může mít někdy, ale aspoň se snaží něco dělat, s tím se dá vším pracovat, ale aspoň to jde dobrým směrem, takže tam můžou být různý jakoby věci, které přijdou do naší individuální mysli nebo kolektivní mysli, že to vlastně zas až tak jako podstatný není. Nebo že bychom proti tomu něco měli, ale nedáváme tomu ten důraz, ale to potom spadá do takového lehce majaváckého ponětí, jako, že když oddaní mají pocit, jako, no a ty jiný směry, jako, no to je taky v pohodě nějak. Jo, všechno je v pohodě, všechno není v pohodě, že? Pokud nejseš čistý oddaný kršný, tak to není v pohodě. Nebo aspoň nejdeš tou cestou čisté oddané služby a nemáš to pochopení čisté oddané služby. A pokud nikdo učí něco jiného, tak oddaný s tím nesouhlasí. Přirozeně. A stejně tak, když, já bych řekl, tak to není v pohodě, že se nerozdávají knihy třeba. Měli bychom pro to něco dělat. To není jako jenom jedna z mnoha služeb. Je to jenom něco, co jako někdo dělá a je to hezký, ale je to vlastně všechno stejný, protože oddaná služba je transcendentální. Ano, je, ale přesto je to nějaký rozdíl. A pokud není tato služba vykonávána, pokud nespíváme svaté jméno a nešíříme svaté jméno, tak potom postrádá to poselství nebo to hnutí, které nám šla Prabhupáda dal na té podstatě, na které bylo založeno. Takže proto není nikdy dost zdůrazňovat tady tuhle tu jednoduchou věc a je faktem, že to je u mnoha z nás jakoby věc, s kterou zápasíme a kterou musíme se snažit do své mysli nějak vnutit, vtlačit, že? Nastavit ji tam správným způsobem a tak udržet to, co jsme dostali od Šily Prabhupády zdravé. Šila Prabhupáda, teďka jsem četl jeden takový krátký citát z dopisu Brahmanandovi, že Šila Prabhupáda říká, my nechceme žádný velký hnutí, něco takového, my chceme Kršna vědomí v jeho čisté podobě. A říká, trošku dobré věci, trošku čisté věci, v Indii se říká, jako pořekadlo, že trošku dobré věci je lepší než velké množství nečisté nebo naředěné věci. Takže radši málo dobrého, než hodně něčeho naředěného. To je prostě potom o ničem. Proto je důležitý držet si ten spirit a udržovat to, co nám Šila Prabhupáda dal v té, co je v našich silách, té nejčistší podobě a společně se snažit naplnit jeho sen, že? Aby se mohlo vědomí Kršny praktikovat všude. A potom ještě, když rozdáváme ty knihy, což je taková náročná služba, tak jako takhle, já většinou, když jsem na té ulici, tak mně připadá, že to pořád jako, že tam jsem pořád jako úplně na začátku, že to prostě člověku nejde. Lidi ho odmítají, nadávají mu, že jo, neberou si to. Ale přece jenom, jako aspoň minimálně z těch čísel, rozdám většinou trošku víc než vy, tak jsem přemýšlel, co jako bych vám mohl poradit, abyste třeba taky mohli rozdat víc knih nebo dlouhodobě. A já jsem na tím někdy úplně tak systematicky nepřemýšlel. Ono je to hodně o tom prostě dělat to, snažit se, prostě tu činnost vykonávat. Když se budeme chtít naučit dobře mluvit nebo dobře vařit, tak musíme to dělat. A ta praxe, practice makes perfect, že se říká. To je ta praxe přináší potom určitou dokonalost a je pravda, že ty sankýrtan oddaní, i když my nemáme úplně moc technických seminářů, i když nějaký jakoby existují, ale moc to není, jakoby, že bychom proškolili svoje sankýrtan oddaní v těchto věcech. Přesto časem, když to děláme,
Tím nechci říct, že to je špatný, to je samozřejmě, jako jsou tady ty věci i technického typu, že jak oslovit člověka, jak na něj mluvit, na co mu neříkat radši, jo. Dobrý den, nechcete knížku? Ne, tak naschle. Nechtěl byste knížku? Ne, tak naschle. Tak samozřejmě jsou určitý technické věci, které je potřeba jako se naučit dělat správně. Ale vesměs s tou praxí člověk potom vyvine styl, že nám ty lidi říkají, no, vy to tak krásně říkáte. Ale já to jako nechci. A rychle od nás odcházejí, protože jo, a člověk si mu nepřipadá, že to říká nějak hezky, že určitě se vám to taky děje, že vám lidi řeknou, vy to máte tak krásně naučený. Někdy to řeknou jako s tím, že nás ocení, ale většinou to řeknou jako, že jsme proškolení velice kvalitně, jak manipulovat s těma lidma, že jo, s tou jejich myslí, aby jsme to prostě z nich dostali a tak radši jdou pryč. No máte to moc dobře naučený, ale já si to od vás jako nenechám takhle. Takže jedna věc je prostě tu činnost dělat. Ono se to nedá naučit, aniž bychom to dělali. To je první věc. A taková, jak bych řekl, nejhlavnější aspekt, který se dá říct krátce a v esenci, je opravdu to chtít dělat a chtít těm lidem tu knížku dát. Ať už je to z jakýkoliv důvodu. Je to z toho důvodu, že chceme potěšit Prabhupádu, nebo že chceme očistit svoje srdce, nebo že chceme pomoct těm lidem, ideálně všechny tři důvody. Ale prostě chceme tam ty knížky nechat. A opravdu chceme. A když tohle budeme na naší mysli jako opravdu chceme, tak to není, že jeden den se nám nedaří a my to zabalíme a končíme. Ale prostě opravdu chceme, tak tam prostě jsme a doufáme a modlíme se ke Kršnovi, prostě už to vypadá beznaděj a modlíme se, Kršno, jako vypadá to, že tady nic nerozdám, ale ty můžeš udělat cokoliv. A možná Kršna udělá cokoliv. A když neudělá, tak pořád pokračujeme dál. Že je další den. A opravdu chceme tu službu dělat. To je takovej. Proto taky principem duchovního života, když se chceme dostat ke Kršnovi, tak co je kvalifikace? Tatra Lauliam, že? Jediná cena, kterou musíme zaplatit, je to chtít. To je všechno. Tam není jako jenom chtít, je to dychtivost. Čistá, zanícená, jako v tom smyslu úplně intenzivní dychtivost, chtít tohle a nic jiného. Takže to není jenom, jako, jenom to chtít. Jo, já to chci, ale když to moc nepůjde, tak mám ještě spoustu různých dalších alternativ, co bych vlastně jako mohl dělat. Že jo? Nebo jako jak strávit ten zbytek dne, když by mě to náhodou prvních 10 minut třeba jako moc nešlo. Nebo jak strávit zbytek roku, když mě to nepůjde, nebo zbytek života. Takže máme spoustu jiných alternativ. A když chceme jít ke Kršnovi, tak taky to nemůže mít tak nastavený, jako tak já teďka chci jít ke Kršnovi a když by mě ta oddaná služba nešla, tak mám ještě tady další jako alternativy. Ještě tady je Sri Chinmoy a Maheshwarananda a jo, yoga, a pak je tady ještě jako kostel místní a ještě můžu zkusit něco dalšího. Tak když tak mám ještě jako alternativy, kde by to mohlo být snažší. Jo, to nebo mám ještě to svoje pivo tam ještě, jo, v lednici, jednu basu jsem si tam nechal, kdyby náhodou, že jo, někdy oddaní, když začínají, tak prostě jako se zbavujou těch svých závislostí, ale někdy si tam něco ještě tak jakoby nechají, kdyby náhodou, že. Bylo to drahý přece jenom, že jo, ty flašky stály hodně peněz, nebo ty cigarety byly nějaký kvalitnější, tak bylo to drahý, uvidíme. Třeba se to bude ještě hodit, že necháme si ty zadní vrátka, nebo v něčem daleko menším, že zavřeme si ty videohry tam někde do skřínky, jo, kdyby náhodou jsme se na ně chtěli ještě podívat, nebo něco, nebo nějaké knihy, nebo fotky z naší dovolené, jak nám bylo hezky. Ale když chceme Kršnu, tak musíme ho chtít celým svým srdcem a to se musíme naučit. A to funguje potom v ostatních věcech taky. Takže tam jsou i aspekty nějakého daru, který člověk může mít, že pro to rozdávání, kdo prostě mu to jde přirozeně dobře komunikovat s lidmi a bavit se s nima, ale můžeme vidět, že i oddaní, kteří zjevně nemají tady tento dar přirozeně a minimálně ho neměli projevený předtím, než přišli do vědomí Kršny, tak prostě tím, že mají tu zanícenou touhu to dělat, tak se jim podaří zázraky. A i když třeba nemusí nutně rozdat jako ten nejlepší, ale už to, že rozdají něco, je zázrak. A to je prostě potom ta radost z toho, že můžeme být Kršnou použití a někdo trošku víc a někdo trošku méně, to není to kritérium, že? Není, počet knížek není přímo uměrný pokročilosti daného oddaného. Se nedá takhle počítat. Každý oddaný je jiný, je v jiných podmínkách, prožívá jiné věci, má jinou startovní čáru, má jiné fyzické a psychické dispozice a indispozice. Prostě a má jinou, je to jiná osoba, má Kršna s ním individuální plán, že? A jiný proces, jinou očistu podstupuje a tak dále. Takže to není přímá úměra. Ve skutečnosti někdy ten nejlepší může být víc máje než ten nejhorší.
To je, to tam je, ale zároveň se to zase nemůžeme takhle na to, že bychom to, to prostě z toho nemůžeme počítat, ale zároveň můžeme i vidět, že když někdo se tam nasazuje a rozdává spousty knih, a zvlášť když to dělá dlouhodobě, jako teďka pak ty Vikáš Maharáč zmiňoval na lekci, jsme to poslouchali, Bhrigupatiho Prabhu, že kolik mají přes 70 let, rozdává prostě kvanta knížek, to je prostě, tak tam... Říká, tam není pochyb, že to je odevzdaná duše. Tam není jako pochyb, tam bychom neměli pochybovat. Jo, když někdo přijde, rozdává 3, 4, 5 let, jo, nastřílí tam knížky, jo, pak zase zhasne nebo něco, tak a když někdo rozdává tolik let, takhle dlouhou dobu, tak není pochyb, že to je odevzdaná duše, která chce prostě, která to opravdu myslí vážně, když tomu dá člověk celý život, že? A obětuje tomu vlastně všechno, tak tam je to jasný. Takže Krishna definitivně bude opětovat různými způsoby a je tam mnoho těch faktorů, které můžeme zvážit, ale ten, ta věc je to chtít dělat, chtít to dokázat, jako když se někdo učí i hrát třeba na nějaký hudební nástroj. Tak když fakt chce, tak se může naučit třeba ne tak dobře jako někdo, kdo tu má přirozený sklon, ale fakt docela dobře, jo, když opravdu, opravdu chce. Já si pamatuju, jako já pořád s tím mám problém trošku držet jako aspoň tempo, ale když jsem se učil poprvé hrát na kartály s Mírou v lese, tak to bylo opravdu jako, to se divím, že to se mnou vydržel, jo, já bych to vzdal teda. Jsem si musel opravdu počítat jako Jaya Nar, jo, na kterou slabiku se tam, kde jako se mám co cinknout, a takhle jsem si to matematicky musel jako spočítat, tak jsem si to napsal a nakreslil jsem si to jako matematicky kdy co a podle toho jsem si to jako potom mohl naučit jako hrát, protože jinak mi to nedávalo jako vůbec žádný, vůbec se nevěděl, že nějaký něco jako rytmus existuje. A spoustu odaných, kteří vypadali, že nebudou nikdy umět vařit, nebo jo, tak teďka prostě provozují restauraci nebo něco takového, protože to chtěli, že to udělat. A samozřejmě nějaká skrytá nebo neprojevená kvalifikace tam může být, ale sankirtan je takový specifický v tom, že mnoho jiných činností, které děláme, tak je tam potřeba i ta materiální zručnost. Nemůžeme prostě Kršnovi, já nevím, namalovat obraz, když jsme úplně leví na to. Jo? A nemůžeme si říct jenom, o Kršno, veď prosím moji ruku a teď najednou namalujeme krásný obraz. Ale ten sankirtan taky vyžaduje, je tam určitá jakoby dovednost materiálně, vyjadřovat se, mluvit s lidmi, že jo, a tak dále, prostě nějakým způsobem s nima komunikovat, ale je tam, tam je trošku ještě něco víc, než při běžných jakoby činnostech, protože tam je kontakt duše s duší. Nebo minimálně mysli s myslí. A vstupuje tam na duše, protože je to, tam je vlastně dochází k předávání Kršny, druhý živý bytosti, a ta živá bytost může najednou reagovat bez ohledu na to, jak my hezky mluvíme. Jo. Protože často oddaní mluví úplně hrozně, ale jenom jsou úplně tak přesvědčení a tak nadšení, ty lidi si to prostě berou. A nikdy nechápu, prostě jak vidí toho oddanýho, jak rozdává, pak já to nechápu, ty zblácáš pátý přes devátý, ale oni si to od tebe prostě berou. Takže tam funguje ještě trošku něco víc. Prostě tam funguje, že na duše, duše jako taková a dochází tam k něčemu navíc. Takže i když tam nemáme na to ty kvalifikace a dispozice k tomu, tak tam může dojít tady k těmto zázrakům, protože tam se ta duše probouzí. Najednou má před sebou, že? Nejvyššího pána, to, co hledá. A může se odkryt ta její skutečná touha, že? Poznat Kršnu. OK, Hare Kršna, to je pár myšlenek pro vás na večer. Na dobrou noc. Zkoušel s mikrofon, jo? Trošku. Dobře. OK. Nevadí, chápeme to. Je k tomu něco? Chtěl byste někdo něco dodat? Nebo se zeptat? Měla má dobrou si něco dodat? Já jsem přemýšlel o té první části přednášky. O tom rozrušení, o kterém Krishna hovoří a takové jenom dva pohledy ještě zase z jiného úhlu na tady to téma je, že Krishna sám vysvětluje, že ho sám si citoval ten verš Manda Sumanda Matayo Manda Bhagami Hi Upadritaha, že jsou nade vše jsou rozrušení. Mm-hmm. To znamená, ve skutečnosti my nepotkáváme ani jednoho klidného člověka. Není otázka rozrušení. Oni už jsou dokonale rozrušení.
Takže to je jeden takový jakoby bod, který může Sankirtan Udaný přemýšlet. Já vlastně už nemám tady koho rozrušit, když jsou stejně všichni šílení. Jediný, co můžu, je spíš uklidnit. To je hezký, no. To je pravda. A ten druhý bod takový je, že Krišna totiž, jako když analyzujeme skutečně do detailu ty slova Krišny, tak Krišna vlastně vysvětluje, že bychom jim neměli rozrušovat naším kázáním. Aha. Ale na Sankirtanu my nekážeme ve skutečnosti, my dáváme knížku. Mm-hmm. To znamená, a potom už začíná Šila Prabhupáda Krišna kázat. Jo. To už je jejich problém. Jo? A Šila Prabhupáda s Krišnou si to vyřeší, to rozrušování. My možná ne, ale právě proto my se snažíme co nejméně kázat na Sankirtanu a co nejvíce knížky dát. Aha. A tím pádem ta knížka, to není ve skutečnosti rozrušování. Protože to je nevinná, to je nevinných, já nevím, prostě 700 strán Bhagavad Gita, veršů teda, aha, jo, prostě, takže to je nevinná prostě knížka, která prostě vám může pomoci něco objasnit a tak dál. Fajn, výborně, tady to máte. Takže kde je otázka rozrušování skrze Book Distribution? Kdybychom byli jako jehovisti, který budou líst do domu a budou pořád někomu něco tlačit do hlavy a pořád prostě kázat a pořád se je snažit přesvědčovat, tak se nedivím, že jsou lidi rozrušení. Jo, protože z jehovistů jsou všichni rozrušení. Je to tak. A je pravda, že když, jakože, když máš součást mantry Dobrý den, já nejsem jehovist, tak se hodně lidí uklidní. Takže už jenom tím je uklidníš. Je to tak, no. Takže tohle to může být ještě další jakoby dodatečný pohled na princip rozdávání knížek pro odaného, který může přemýšlet o tom, jak nerozrušovat. A všem bych doporučil si poslechnout jednu slavnou přednášku Subhutry Maharáže, při které rozbil podobný stoleček, kde prostě vysvětloval. A někteří z nás se bojí, že rozrušíme tím. Ale oni už jsou tak, a teďka prostě tam se dostává do toho varu. A potom říká, a my zapomínáme, kolik z nich jde to hell. A začíná bouchat do toho stolečku prostě. Jo, millions are going to hell and we are worrying about discomfort of their mind. Takže to je další úhel pohledu na rozdávání knih. Anyway, to je to. Děkujeme. To je pěkně. Ty jsi chtěl něco? Jenom jak jste říkal, že jakoby to lidi, když přečtou ty knihy, tak přirozeně chtějí rozdávat, tak my jsme teďka poslouchali lekci Bhaktivikáš Maharaže, kde on vlastně jakoby říkal, že Prabhupád chtěl, aby my jsme jakoby studovali Bhakti Shastry a další prostě věci. No a co je výsledkem Bhakti Shastr? Tím, že vy na Číně vyběhnete z Bhakti Shastr a chcete s lidmi sdílet to poznání. Mm-hmm. Jo, to by tak mělo být, no. Definitivně. A ty lidi budou oceňovat ty knihy. Jako teďka, komu se to stalo? Jay tobě? Potkal s pána, který chtěl Bhagavad Gita a říkal, ale já chci tu takovou, jaká je. Mm-hmm. Je? A mě taky volal před maratonem kousek pán. A dobrý den, já scháním Bhagavad Gita. Máte Bhagavad Gita? Říkám, máme, no ale já potřebuji jenom specifickou, potřebuji od Šrily Prabhupády. Jo, já nechci žádnou jinou. A já totiž scháním už jako strašně dlouho a to jsou vždycky nějaký jiný Bhagavad Gita, ale to já nechci. Já potřebuji tu od Šrily Prabhupády taková, jaká je. Já už mám jednu, můj bratr má druhou a teďka potřebuji pro svoji dceru, která jako teďka dospívá nebo něco a potřebuji to pro ní, aby měla svoji osobní. Říkám, dobrý, my máme jenom Bhagavad Gita, jak takovou, jaká je. No tak to je výborné, tak mu kdy se můžu stavit. Tak se stavil tady, přišel, vzal si Bhagavad Gita. Dovnitř zatím moc nechtěl, ale prostě jako, že ty lidi oceňujou, no. Je to moc pěkný vidět Prabhupádovy knihy, že jsou čistý, no. To je úplně jasný, že? Velice jasný. Hare Krishna. Šla pravou pátky čaj? Čaj. Sankirtan jak jaký čaj? Čaj.